Počkej, já se s tebou něco natáčet, to je boj, ty vole. To takhle nepůjde. Ty kamo, dej to znova, to se... Ano, máme korán v lakovně. Tak. Jsme v lakovně. Peťo, co jsi udělal? Myslím, že vyndroval kabely, vole, aby neulítly, ne? Piči. Paráda, Mišo. Šel teď papat. Šel papat? Jo, říkal, že než přijede se najít. To je výborný. Jdem. Peťo, můžeš mi ukázat, jak se to startuje? S tou kamerou pryč. Já bych to rád viděl. Ty Lambo. Píčo, startování na tlačítko, ty vole. Tak kluc, Meďáku, vymyslel. Jo, svítíš! Zbytek těch pokladů. Tváříme se radostně. Teď jsme v lakovně, to jste všichni asi viděli na začátku toho videa a teď nám řekni, proč jsme vlastně v lakovně. Mělo to nějaký neduhy, musíme to volakovat, zachránit, aby to nekorodovalo dál. A barva zůstane? Ale barva zůstane, jde to do té samé, líbí se mi hlavička, no. Těšíš se aspoň? Jo, že by to bylo, no, ať můžu dráždit tu Verunku. S tebou už tomu to si nedotočím, ty vole. Na úterý, po Velikonocích, takže hodně katastrof a okay. Peace. Péťa musel před lokováním sundat blatníky. Na nosníkách byla totiž stará antikorozní ochrana, kterou bylo nutné sundat. Zároveň se musel vypořádat s korozí, jenž začalo nosníky napadat. Asi o 3 týdny později Péťa už má nějaký věci na korádo nalakovaný, takže to jdeme teď vyzvednout a dívat se co a jak. Zdár, dobrý den. Jsi hrozný frajer jak těch brejvičkách, ty vole. Já jsem dostal na držku, jak by to nebylo vidět. Těšíš se? Těším se, no. Co dneska máme zvedávat? Všechny díly, kapota, blatníky, dveře a to je všechno. No tak aspoň něco, ne? Aspoň něco, no. No, teď jo. Jenom kastle a zadní vrata chybí. Protože, vole, zadní okna nejsou vyndaný ještě, tak se čeká, no. Někam spěchat. Jsou se za dveřba, aby krásně. Je to v normě? Je to v normě, dobrý. Na Tesco dobrý. Fotí na ty Instagramy. To já nedělám takovýhle věc. Oui. 3 weeks later. Slíbí, že jsi svadil i barvu trička v tom autu. No jo, ty mi nedošlo. Počkej, splynu. Díly i auto máme v garáži a máme kompletně nalakováno. Nejdřív jsme se pustili do levé části, jak vidíte dveře a potom blatník. Je to dobrý kikino.
dobrý, máme levou část nastrojenou, blatník, dveře, kapotu, teď tady nahážem tady dveře, tady blatník a můžeme se pustit dozadu, no. Teď jsme s tím přejeli, takže to zmoklo, nice. První déšť, ty ještě to není složený, viď? Jo, se to podívalo ven už. No, takže můžeme pokračovat a koupit teda. Manipulace se zadním víkem je trochu náročnější. Abychom si práci trochu usnadnili, bylo nutné zapojit další pár rukou. Poslední utahování a boj s předním nárazníkem Peťa úspěšně vyhrál. Jako bonus vypadá Koro už celkem ready. Další oříšek, se kterým si musel poradit. Kompletní kabeláž, která vede celým zadním víkem. Kdyby se nosil u Péti, auto už vypadá o trošičku víc kompletně, plus vlastně Péťa koupil novej podvozek. A auto už vlastně vypadá docela kompletně, no. Teď už nám chybí jenom pár detailů, jako jsou zrcátka, a už by to mělo být komplet. Potom, co se vlastně auto už doskládá, tak se namontuje podvozek a bude ready. Čau. Čau. Budeš ptát nebo mám mluvit? Jo, ty natáčíš. Já natáčím, no, už celou dobu. Tak já už vidím, že už to skoro hotový. Hele, dělal to, že je zkompletovaný. Chybí prostě jenom nalepit okna. Sehnat teda zadní bauset, ten, to je docela problém. A jinak jako dáme podvozek, ten už přišel. A auto už bude ready, no. To skropíme na zem a jsme ready. Nalepíme okna. No tak super, takže tuhle tím asi tenhle díl ukončíme. Ano. Okna už asi natáčet nebude, protože musíme se na ty bousety, jo, tuhle to, aby jsme mohli video vydat. A podvozek se možná uvidí v dalším videu. Přesně tak, tady se těšte na další video, tak se mějte, čau. Čau.